Mám mediums a hard. Tašky, tašky, tašky. Taky. Jo. Ještě půjdu hodit chcanku. Dobrý, mám se zav. Dámy a pánové, já se dneska zdravím. Ty streamuješ? U napínavého rejsu, cože? Streamuješ? Ne, jenom záznam. Je tak. Máme tady restart po včerejšku. On už to měl dávno vít, jenže byl včera restart. Já si to rovnou vychce. To je to buglo a musel se to je super celý znovu. Jo. Ty vole, Jardo! Kámo. Jakoby neříkám nic Jardovo a již mě malem vytlačil z trať. Kam mě tady překáž ty náhaď, jo? No a 24. Konečně už tam je ta fialová, ale včera tam nebyla, ty vole. 0,1. Nice. To mi povedlo jenom jednou. A to bylo, já nevím kdy. On se mě nepředjel. Nice. Já pěkně posral první zatáčku. Jo. A Honza tež. Já taky. Znáš, že je to Mika? Uvidím. Nech mi čas. Já si teďka podělal, takže máš času hromadu. On zabude zkoušet přidat. Musím mít lepší výjezd. Mám lepší výjezd. Ujíždím mu. Ka, pojď to mi starše ujíždí, kámo. To bych mi říkal, kámo, že kdyby bylo equal performance celou sezónu, takže by to vyhrál. Jenže equal performance nebylo až na poslední tři závody, nebo na kolik. Dobrý, budu se držet taktiky dředubu. Všichni výjeli, kámo. Honza to posral, Honza to posral, Honza úplně vyjel. Propadl se na páté místo. Jako mohlo to být lepší, ale co se dá dělat. Tak já jsem ujet, aby neměl DRSko.
decentně zpomal. A budu mít DRS-ko. Doženem to, Tomíka DRS-kem. Yes. Nemám. Co? Nevím, nemám. No. Prdele. Tady nám je jedna DR zóna, ne? Mhm. Tady se moc nedá dát DRS to. Nedá, no. Žluté vlajky na trati. Okej. Okay. Nice. A mě mrzí. Nějaký Mercedes tam je extrémně pomalej stojí. Joze. Asi to bylo... Ty vole, Tome. No, asi to mám do něho narazil teď. Asi to bylo větší, když to... No. Když se stojí stupu nepojedem. Ne, to je zbytečný. To je fajn, jde někdo do pitu nebo ne? Tak byla by blbost, jde teďka do pitu. Je to prv čtvrtý kolo. Mě napadlo si nechat ty midumy do 20. kola a pak sát softy. Tak uvidíme, jak to bude vycházet. Jo, uvidíme, no. Kolik máš procent? Ty vole. Tak to asi ne, kámo. Kolik máš? 15 už. Já taky, no. Já mám nejvíc 16 na pravé levě, na pravé zadní. Ty vole! Ochu, mi seka úplně seklo, jakože brutálně. Jo, to se seklo, no i mě. Tomík byl před safety carem chvíli. Na kolikátku to vyjíždíš tady tohoto nahoru? Teďka jsem to vyjížděl na 4, a to abych se neničil pneumatiky. Já normálně na 3. No, já taky. Tak hezky ušetříme pneu. Musím overtakenout Tomíka hned za safety carem. Jak mi zase ujede ten kuřburt. Buřkurt. Přesně. Tam se někdo urval křídlo, protože se bývám na... Asi oze, no. Jestli nemá někdo... Tomáš má warning za tratě. Má warning za corner cutting. Jako dva? Pak no, má exempted drag limit a corner cutting. Pak jo, má... takže ještě jedna má penále. Ondra okay. Má speeding under safety car. A corner cutting a Jose má 5 sekund v pitlane. Dobrý, už si vypni to ajíčko, protože se sekáš, kámo. No, já se sekám i tak. Je bez ajíčka. A. A ještě, že to je za safety car, už dobrý. Jo, už ještě, že to je za safety car, protože kdyby to bylo v tom, tak by to bylo horší. Kolo 15 do pit stopu, OK.
Já půjdu asi trošku později, bo pneumatiky teďka budou o něco. Já furt přemýšlím na těma softama, kámo. Já nevím, jak to funguje ve... u 50% závodech, jako vím, jak to funguje ve 100%, jak dlouho by asi vydrželi, ale... asi 12 kol by to mohlo dát. Další žluté, zase OZ. Udělal chybu. To se bojím. Další chybu, kámo, to mi dělá strašný chyby. Honza přetáděl. Bude to zkoušet, jo? Nebude. Jakoby zkoušel to, kámo, co tam, kdo tam furt co dělá, kámo? Tomáš. Tam jsi se seknul? Já radši zpomalím. Ty kam zase seknu já. To je komedie, kámo. Chyba. Dobrý. Jo, zničil jsem nápis Rolex. Háďo. Dobrý, tak jednou Aďo vytlačil mě, jednou já jeho. Kam nějak mi to klouže, ty vole. Zkouší. Já bych pushoval, fakt jako, že bych pushoval, ale já jsem vždy ty pneumatiky nezvládnul. Kámo, to klouže jak prase. Bojím se, kámo, si má jezdit. To je strašný. Thank you.
už asi předjede. Jo, přede mě. To se nedá nic, když on má. Drž se ho a zkus toho tam potom zase přijde zpátky. Já jsem chybu. Pojď. Já se strašně bojím, chtěl rychleji, ale se fakt klamu klouže. Kašu na to, jdu rychleji. Předjede asi i Honza s tím DRS. Předjel mě. To se nedá nic. Udělal jsem chybu, čere. Ty vole. Kolikátej seš? Pátej, šestej. Ty píčo, škoda. Nic nevidím přes smoke. Už mám 36%. Už? Musíš si říct, že to je 50%, že tady to je o dost rychleji. Už mi hlásili, že budu ztrácet grip. Kašlem na softy, jedem na hardy. Jsem počítal. Jo, nice. Kámo, dobře mu tam. Pojď, jedu do pitstopu, jedeme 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 do pitstopu. Jo. To máš na dopisopu, to je clown, ty vole. Musíš se snažit. Jo, se to líbuje. Seká se mi to. No jasně. Jo. To musí být hodně nasraný, bo on to zničil, takže mu to uklouzlo a nejel to na levou stranu po té první šikaně. Ale kam on furt teďka boural. Jo, těla přednok jedu na podstupu. Že bych jednoho z nich předjel? Tak určitě jo. Nebo si nechali místo. Leží jak jsou chytří. 80 je tady, že? Počkej. Yes! Nice. Kámo, kousíček před ním. Kámo, já bych ho zase rád vyfakoval, kdyby to vyšlo teďka. Kámo, prostě já jsem jim nahlásil pit stop. Já jsem tam přijel a oni tam nebyli prostě, co to je? A Tomáš je clown a nejel do pitstopu. On znovu nejel do pitstopu. Tak on jel předtím, se mi zdá.
A jak to? Já už šel předtím. No ale... To nevím, jestli mu vyjde teda. Nevyjde. Jako kdyby se snažil, tak by mu to vyjít mohlo, ale... Když bude safety car na konci, jeden pro softy. Uvidíme, jak na tom bude. Jestli mezi náma bude malá mezera. A jestli nebude safety car, tak... Jestli bude safety car, a tak možná. Kdybych teďka dal pěknou dive B bombe Tomášovi, takhle bych mu to dal. Lekl se teďka. Divokou bombu bych mu dal. Divokou bombu. Divočák. Divočáku. Ej, ty divočáku. Ty divochu jeden. Paja má též 5 sekund penála. To asi dostal teďka. Já nechápu, jak můžu kam dostat prostě 5 sekund u safety caru, kam to nemusím někam spěchat ani. Tomáš má zajímavý styl zahřívání pneumatik. Tomáš má styl zahřívání pneumatik, že prostě se zničí, takže začne do zatáčky driftovat. To dělám ve Formation Lab. Dávaj si bacha, okám, ty hady budou studené jak svině. No, proto se je zahřívám. A už mám na dobrou teplotu. Musím předjet Tomáše. Pak Áďu. A ty se snaž předjet a zpomalit Tomíka. Aspoň Tomíka, aspoň předjet. Předjet a pak ho zpomalit. Uvidím. Předjedeš ho tak, když se ti povede restart. Jo. A on nechává místo, on nechává hodně místa do první zatáčky, když jdeš na vnitřku, jo? Už radši, radši nechává, no. Co? Už radši nechává. No. Takže na vnitřek se mu vecpi. Hlavně do té první zatáčky nechává místo. No do všech vlastně šikan, kde útočí. Z něho by si měl Tomáš dát příklad. Ne, já se říkal Tomíkovi, když my dva spolu betlíme, kámo. Tomáš je prostě pokrypená píča, vole. Zničil ti křídlo? No, zničil ho sobě a zničil ho taky mě. Ten kokot malý teplej. No, to nebylo. Tak to klipni. A ono to možná něco vytáhnem. Dostal jsem 5 sekund za to, vole. Co to je? To fakt. Jo. Tak to klipni a potom, když ti to můžem stáhnout. To je hajzl tento mík, kámo. On se zničil Adam. Ne, já jsem nechtěl, aby se zničil. Já jsem byl moc pomalý do toho pitstopu. To mi tě vyblokoval. Ne, promiň, Adame. Jsem nechtěl. Tomas, Adam se zničil, protože já jsem byl pomalý do toho nájezd do pitstopu a on narazil do mě. Aha. Ne. Za to může Tomáš. Jako může, no, ale... No, jako doslova za to může Tomáš. Jsem nechtěl. Já teď byla líto Adama, ale on to zničil... ...vole neprávem. Restart. Thank you.
teďka mi to vykuvěl, kámo, dost. Chudák Adam. Jsem ani nechtěl. Drive v pitu. Ta hajzl. Velký drift tady to je znáč, co? Mě to s těma hádama vůbec nejde projet. Jo, mě se lagl Ondra do mě. Tak jsem chtěl, kámo, Tomíka dohnat DRSkem a víš, co se mi stalo? Seklo se mi to a teleportlo mě to půl sekundy za něj. A Honza má teďka díky tomu DRSku ze mě. To říct, co se dítí velká, ne? Díky, že máš ten, no jaký, že má asi to máš v nejrychlejší kola? Nevím, 1.18 něco. Asi to bude 1.18 půl a míň. Takže se to zaslužíš 5 sekund penále. Tak vlastně ty jsi už je měl a odstal jsi se v pitu. Mám se roztočil. Ale udržel jsem to. Říkám, já se musím poznat, že jinak mě ho porazí i Honza. Předjede mě. On má rychlost jak svině. Já potřebuji ještě safety car. Ondra projel akvarely, ty vole, rovně, pomalu. Neříkej, kámo, že mi bude útočit na mě i Adam, ty vole. Ta Adam, Ondra. Z
jsem úplně ztratil, kámo, pace, vole. Já nevím jak. Já nedojíždím ani Tomáše. Co jsem, jestli jde track na věc. Co? Jump warning. A já výjezd, vole, ztratí pičo. Ale, Honzo. No, já jsem to poslal kam poslední zatáčce, já jsem mohl mít nejrychlejší kolo. Jakoby nevím na co push, ale tak v pohodě. Ten Miky ode mě 6,5 sekundy, Honza je ode mě 6,1 sekundy. Nevím proč to bych pushoval. Mám hlad. Bylo to strašně krátký. Měl jsem to hlad možná na full. Ale tak nedá se nic. Jsem sedmý, vole, zasranej Tomáš. To bych teď musel dojet páju o 5 vteřin. Kapá je přibližně, jak daleko za Tomášem? 7. Ještě může být kal. Furt to pátej. Bacha, to bych to schválně rozsekal, jo? Na finiši. A to vyhrál. Cože? A vyhrál? Jo. On to rozseká i za finišem, takže pohoda. Ale bych mu to zakázal, kam ať to nedělá. Ty vole, Aďo, kámo. Ale tě to mám roztočil na konci. Já první se prostě předtím mi hlasuje, že budu ztrácet grip, kámo, na pneumatikách, co mi je 30%. Teďka mám dvě pneumatiky, co mají 60% a jede se na nich krásně. Pár osa 5 sekund, co? OK, dámy a pánové, takže nevím, jestli se tady bude něco měnit, nejspíš ne na tomhle tom výsledku, protože jsou stejně ty mezery dost velký, ježišmarja, jsou ty mezery dost velký na to, aby jako nějaká penále, tak to se asi jako neovlivní ten race. A jo, skončilo tak, jak to skončilo. A ještě se tady pojďme na tom Míkovo pódiu, no krásný, nádherný, nejradši jich mu ten jeho pedokní, jak strhnul, kámo.
Jo. Doděláme se ještě na pódium, nejen sám říkat teďka, tak budu pasit dře dobu. Postříkáme Tomíka. To je ono. A už to chlasta, jo, jasný, s Honzou si ťukneme, všichni si ťukneme, dobrý. Tam bych se prvně napil, až potom si ťuknul. Ale v pohodě. Tak, a výsledky jsou tady. Já si to jenom vyfotím. Ty věděl. Tak. A jo, dámy a pánové, toto je konec dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte like, pokud ne, taky dejte like, mějte se hezky. A zdar. Uvidíme se na Monaku, na to se netěším.